Ty dead, ještě jeden. Dobře. Vykadaš, hřeve, já mám Bčko. Jdou dovnitř do B, jeden dead, bomba je na B, pojďte sem. Ještě jeden B. Dead. Ne. Vypadá, že tady ze zhora by mohl dát nějaký zádička, Itachi padá k zemi, nejlepší hráč týmu, Kekve momentálně je mrtvej. Ghost využívá ultinu, má dožasnou jako v podstatě nesmrtelnost a krásný headshot! Není v labu. Je nahoře. Claude, ty vole, 1v2. Mám celý mid, vůbec tam nemusíš být. Dead. Sorry. They're beacon down. Ty vole! Tak jsme pojebali 5 sabů, no, tak to je dobrý. To je mi líto, Kol, jo? No. Já jdu dát maso z mrazáku, protože dneska si nic nebudem. Dobrý. Já se podívám na Clauda. On the donate. Can you hear me? Yeah. I think they are rotating to C. Cloud, I'm behind you. Could you hear me? Fuck this shit, I'm out. They are going back from C. Can hear you. I'm behind you, Cloud. Could you hear me? Yeah. Rejska a stará se nepůjčují, bo to jsou jediný pravidla, který umíš. This seems clear. Kotal! Give bala! To je zabiják. Chápat fyziku těch aut vteře, no. Yeah, boy. Ty dnešní děcka, ty vole. Já v 16 jel do Itálie, tyho, s klukama ani rodiče nevěděli, že tam jedu. Pěkně. Jeli jsme do Říma. Což bylo velmi neodpovědný ode mě. A to bylo úplně šílený. Tam byl právě spoustu, že $20 000, ne? Tam se řekl nějaký tým, který zaplatil vstupně, přijel tam a říkají, a kde jsou gamepady? Oni si myslí, že to je konzolová lanka. Co to jako je? Co to je za pičovinu tady, vole? Co tomu směje ještě, ty, to je dobrý. Jaký... Zafuš. Já umírám, ty vole. Klidu, máš půlku, defol. Stůjte oba v tom! Ne, proč tam stál? To na sajtu nebo lang? To na spawnu někdo za oknama. Nice. A jeden stahoval z té spawnu na long. A ten zenotej nemá armora. Surprise, motherfucker! A! Ty jsi kráva. Prostě označuj, jo? Piča. Co? To na spadla mi piča. Dej ti, mám. Čup. Kurát Matěj, to jo. Paťo, levou. Paťo, vlevo. Jo, dobře. to laguje, vole, to nevidíš? Já to mám mega zalagované. Že mě neslyšíš, jo? 10 sekund delay na zvuk, jo? Hej, mě laguje disku, hej, lama. Řekni lama. Mazi. Jo, no pánové, go see burger. Kdo mi to vysvětlí, vole? Normálně, já jsem ho dost možný pozval, ten burger, jo? Ale co je tohleto, ty vole? Už někdo je před ním, ne? Já to nechápu, já normálně to prostě nechápu, jak někoho to prostě vůbec nemůže napadnout. Dívejte se, něco jsem tady našel, ale od doby, co jsem dostal Saprima v CS-ku, asi 6 let zpátky. Nenechám ženu objednávat jídlo, že jo? Já se o všechno postarám. Postarám se o to, ale půjdeš dolů. Jakože pro jídlo, prasáci. To já musíme najít, jo, ten remix. To já musím najít, to byl výborný úplně. Čekejte, bys něco posílá. Pánové, vole, černá díra, i hned. Hoďte tam černou díru, ty vole. Nějaký dobrý vzhled, logicky, že jo, a snaží se nahnat co nejvíc lidí na nějaký party, především holky a takový věci. No to já jsem dělal taky, no. Dobře. A... Ne, fakt? Fakt se nedělám prdel. Já ti to nevím, já akorát, že vyskáču. Tak, dostal jsem tady... To je... Nesutně. Dostal jsem tady dárek od diváka s hádankou, kterou zkoušel vyluštit Káťa a vytvořila druhou hádanku, koukám. Výborně. Slibil jsem mu, že dokud to nerozluštím, tak to neotevřu nožem. Jdeme na to. 12 seconds later. Co to kurva je? Jak si to povedlo? To je hádanka? To je hádanka. Řekl jsem bez nože. Žijeme party. Party hrát. To tam už bylo. Takhle se to nemá luštit asi, kolik. Rozluštil jsem to.